Vítej u další dílu souboje dvou lahví. Na paškál si bereme jednu známější lahev a pak jednu trochu méně známou. Teď se ale přesuníme do dob minulých, možná nedávno minulých, do dob, kdy jsme začínali každý z nás pít rum. Zajímaly nás líbivé, příjemné, ovocné, možná čokoládové, ale doslazované záležitosti, ať už vysvojíme o vůni nebo o chuti. Ano, a jak jsem říkal, ať už to je nedávno nebo dlouho dávno, určitě v tom hrála roli jedna z těchto lahví, Diplomatico. Konkrétně my tady máme Diplomatico Reserva Exclusiva. Je to produkt venezuelské palírny Dusa, vzniká z panenského medu cukrové třtiny. Palírna disponuje několika různorodými destilačními zařízeními. Konkrétně tato zelená lahev v sobě skrývá rumy z 80% destilované kotlíkovou metodou. Tento rum zraje 12 let v sudech z bílého amerického dubu a na závěr je ještě doslazován expedičním třtinovým likérem podle výrobce na povzbuzení a vyzdvihnutí samotné chuti tohoto rumu. Pojďme se na něj podívat. Je to stará známá, bych řekl. Med, čokoláda, možná trochu káva, ale takový květnatý tóny a samozřejmě cukr, který to celý zaobaluje a ano, hezky vyzdvihuje. Ve vůni velmi decentní. Karamel, možná kakao holandské, ale jako velmi, musíte to tam hledat, je to nevtíravě vymyšlený rum. Přesně na aktuální potřeby trhu by se dalo říct. Proto vám zřejmě tak chutná. Nicméně pojďme se věnovat lahvi, kterou mohu doporučit jako variantu. Je to rum z Kolumbie, což není úplně daleko od Venezuely. Je to rum Dictador. Vybral jsem jeho 12-letou verzi pro opravdu co nejpřesnější srovnání rumu by se dalo říct. Značka Dictador v minulosti trochu spekulovala s informacemi o tom, kde se jich rum vyrábí. Jejich stará palírna je již zavřená, je z ní takové krásné komunitní centrum, muzeum moderního umění by se dalo říct. Nicméně nová palírna už je v provozu a na fotkách jsem viděl, jak mají hezký nerezový kotlík, měděný kotlík a i kontinuální destilační zařízení, které jsou zase na jiném místě v Kolumbii. To znamená, značka už produkuje zase svůj rum, zaměřila se na produkci ročníkových, různých velmi zajímavých lahování. No a tohle je takové, řekněme, sériové, který si můžeme dovolit každý z nás smrtelníků. To znamená, jsou tam směsi zrající v sudech z bílého amerického dubu po dobu 12 let. Zde je zejména poměr destilace na kontinuálním destilačním zařízení. To znamená trochu hlavní rozdíl, co se týče doslazování. U Dictadora čekejte možná menší dojem z cukru, ať už ve vůni. Ano, to je prostě vlašské ořechy, opálené. Teď to kakao daleko víc. Trošku dohořka, tabak. Ale v chuti je to stále velmi líbivá záležitost. Velmi subjektivní hodnocení, jak moc, který rum je slačí, jestli je to Diplomatico nebo Dictador, to nechám na vás, ale ten profil je velmi podobný. Určité chutě zde vystupují malinko razantní, zejména ve vůni. Nejrazantnější rozdíl ve vůni Diplomatico je trošku plošší ve vůni, nechá vás pěkně pomaličku se k němu dostat. Dictador hned ve vůni říkáte, oh, OK, něco tady cítím, něco už vnímám. Ale chuť, jemná káva, jemná čokoláda, hořká, kakao, možná tabák, ale sladce. Pusťte se do obou, uvidíme, co vám bude chutnat více. Na zdraví.